tato část, tak to je ta nejnovější, která byla dobudovaná myslím v roce 1534. Dřív ty hradby kolem celého města měly 2 kilometry, dneska už zbyly pouze zbytky, toto byla vlastně takzvaná Rašporská vrata, tedy Rašporská brána, kterou se vstupovalo do města, a dneska, když byste chtěli změřit ty dochované hradby, tak pouhých 200 metrů se podařilo zachovat a většina z těch zachovaných hradeb je vlastně přístupná veřejnosti, můžete si na ně vylézt, což mě za malý moment uděláme. Takže jako odměnu za ten výšlap dostanete teďka bombonek. Dneska jsou tady třetí den svého pobytu ve Slovinsku, jsou v městečku Piran. A teď jsou tady na zbytcích městského opevnění na těch hradbách. Takže kdo má zájem, může samozřejmě jít a dívat se se mnou. Thank you.
Tak, tady ještě jeden pohled na hradby v Piranu, které teda z mýho pohledu jsou naprosto excelentní ty hradby. Jsou velice vysoký a velice pěkně, nevím jestli dochovaný nebo opravený, ale prostě je to paráda. Tak, tady jsou nějaké vily. A paráda. Zdá se mi to, nebo je šikmý? To máme jenom nějaký rošťák kolibá ze země kovu. Ne, já, mně se zdá, že ta střížka není úplně rovná. Jako doprava? No, nezdá se vám. Nevím, ono to může klamat. Jako. Může to klamat, samozřejmě. Jo. A většinou si myslím, že se to snažili udělat rovně. Ty hradby, to je paráda, jak jsou ty tady udělané. To teda
Jako je toho kousek, ale fakt jako úplně luxusně udělaný.
plno. Jak vidíte, toho žlutého sajrajtu, toho pilu, je plno a i tady.